Jsem ve školce v obci Svatý Mikuláš, hele, dostal jsem i svoji přihrádku tady, mám dokonce bubínek a hlavně, protože jsem ve školce, tak jsem si dovezl i svoje přezůvky. Tady už je Mikuláš, tady je, tak schválně, jestli dneska přijde. My tady dneska ve školce vyrábíme čerty teďka z jablíček, takhle. Šel, kluci, vyrábíme čerty. No. Já jim taky hrozně pomáhám. Bojíš se čertů? Trošku. Proč? Ty jsi zlobil? Jo. A jak zlobíš? Hodně zlobíš? A co ty zlobíš taky? No. Co? Myslíš, že tě dneska čerti odnesou, nebo že ti Mikuláš něco dá? Co? Tady kluci trošku váhají, co ty? Já myslím, že jsem trošku zlobil. Trošku jsi zlobil? A co ty? Já trošku zlobil. Taky trošku zlobil? Já taky. Taky? Já taky trošku dám. Já ne. Mě neodnese. Dobré ráno ti přeju, Libore, a všem posluchačům Frekvence 1. Hele, tady je to ráj. Ve Svatým Mikuláši ve školce je to ráj. Je to tady krásný. Už přišly i holky, takže už jako je nás tady víc. No jo, už si hrajeme a jestli tě to zajímá, tak vyrábíme čerty z jablíček a z rozinek stále. Čert běží. Já taky. Ve školce ve Svatý Mikuláši čekáme na Mikuláše, až přijde, a zatím si trénujeme cestu do pekla. Bože, děti zlobili tak, aby věděli, kudy se chodí do pekla. Hele, co? Tady je tunel do pekla. Už jsou tam. Ty, Danečku. Já se budu ale bát, paní učitelka. Ne, nemusí se bát, že ne? Prosíme, chceme děti pomoct? Já se tam nevejdu, paní učitelko. Nejdu. To nejde. Mě v tom pekle nechtějí. Heč, máme čertovskou svačinku. Hele. Mňám. Už jsou tady. Už jsou tady. Jak to, že nezdravíte? Žalujete na sebe? A prej, tady máte prasátka při každém obědě. Jak to můžu vědět? Tato! Učitele, kde jste? Tak, jak je to má? Pojď, tato, jste tady ozlobili děti. Tady to ani nedutá. Neoblíkaj se, strkaj do sebe, až se pak normálně válej po zemi. Umíme písničku. Opravdu. Ale já ji budu chtít slyšet od těch největších hříšníků. Co to chodí kolem nás, je to člověk nebo jas, je to celý chlupatý, obsaz má až na paci. Ahoj! Pamatujte se, nejkrásnější školka na světě je ve Svatém Mikuláši. Frekvence 1.